Uši, uši, Half-Life 3 je venku. Čím už to hrajem, že? Aha, dobře, tak hodně štěstí v hraní, uši. Uši, znám security breach je venku. Jdeme. No však na to koukáme. Aha, no jo, dobře, dobře, tak jo, tak zatím, no. Hoši, mám obmasku, to není skvělá, kámo. Hustý. Hoši, pozor, na zemi otečí letající chleby. Hoši, hoši, co je, vole, někde hoši? Co chceš? Už tam budou. Hotovo.